Osmělý, prahne po spojení svých držav rozdělených územím Lotrinska. V krvavé bitvě u Gransonu stanuli na straně Lotrinska Švýcaři a společnou silou Burgundiany rozdrtili. Lotrinsko se snaží o nastolení míru, avšak vévoda burgundský má odlišné záměry a tak zasílá posla s důležitou zprávou ke svým spojencům. Poslyšte tedy, co stalo se jednoho poklidného letního večera v krčmě na burgundsko-lotrinském pomezí, kde svedl osud k jednomu stolu onoho burgundského posla a švýcarského žoldáka. Tady máme dokonce i tým už tehdejších rozleskávaček. Ano, je tomu tak. Už v 15. století měli rozleskávačky. Pouští a Honza na ně číhá v houští. Rolno, nehrbte se, než vejkejte, prosím vás. No? Jenom tak pro pozárek, víte? Etiketa, známe to. No? Výborně. Cože? To já jsem tady královský herold, tak to asi jako vím. Ano, ano. Je to oko etiké, to znamená sedmíka, nálepka. Havana, tam jsem ještě nebyl. Skutku vtipné králi, až se za břicho popadá. Ano, a pane králi, všimněte si, jak pan Alomary peskuje své panuše, jak se s nimi vůbec nepře, zatímco pan Kašparek je ještě neoděn ve své zbroji. Má celkem žádnou šanci, statistika nuda je. Pane králi, já jsem proto zavřít našeho mistra hudby do klády aspoň na 3 týdny. Dovážejí je po hedvábné stezce, tuším země se jmenuje... Jsem Hero Šašek. Šašek odešel, samozřejmě, ale... ...po jiné útvary, které jste si zde vytvořili. Tak, páni rytíři, nastupte, prosím, je jasné. Jeho mužné chování zde dokazuje jeho rytířskost, tak se tak chovejme. Já jsem chtěl ještě dodat, že když jsme dodrželi dnes, i už po 100 letech, tu tradici, že vybereme jednu z publika, tak přesně pro tuto, postavte se prosím, pro tuto, tady zde, onu dámu, budou bojovat naši rytíři, tudíž královna dnes bude mít čas na odpočinek. Výborně. Tak, jako první se utkají pan Kašpárek z Hrachovky a pán Jasoň z Jasné. Paní královna sází na to s tím peřím. Mají jich víc, přece jenom, že jo, malo se sruhují. Počkejte, až si pan Jasoň sundá helmu, to velmi vás to rychle velmi přejde, věřte tomu.
velice rychle, to bude jak studená sprcha. Tak. Panoši! Panoši, kde má... Jak to, že váš pan není ozbrojený? Pane, já jsem něco... Mám to zpuštěš, jo? Mám to nechat zpuštěný? Ano, pan Kašpárek opět dodržuje svou pověst, že netuší, kde mu hlava stojí. Netuším, kde mi hlava stojí. Já se jich občas trochu bojím. Ano, opravdu vidíte pana Jasoně. Jasné. Brzy zhasne. Ano, pozdrav před soubojem. Pánové! A ještě ne, ano, ještě pan Kašpárek samozřejmě musí dokázat, že mu hlava stojí, že mu stojí hlava a... Přesně tak. Pánové, připravte se, rozlužte se se svými bližními, pomilujte své ženy a boj! Ano, rána za ránou. Pan Jasoň předvádí své umění. Zdokonalované, již 10 let. Pan Kašpárek opět netuší, kde mu hlava stojí. A dává to jasně najevo. Vypadá to, že pan Kašpárek už nemůže, měl by trochu zrychlit. Ano. Mistrné odzbrojení pana Jasoně. Ale pan Kašpárek vrací úder. Trochu rozechvěle, rána, toto nikdo nečekal a vyhrává pan Kašpárek z Rachovky. Pane Jasoni, jste v pořádku? Pane Jasoni, tušíte, čím je způsobena tato chyba, která vás dostala na zem? Jasně. Tak určitě, ano, je to tak. A něco mi říká tam v dáli, že se chystá na souboj pan Alomárie Delator. A jeho soupeřem nebude nikdo jiný než náš pan Hrombec Oberuntr. Ano, pan, vypadá to, že pan Hrombác bude bojovat svými pěstmi. Oh, výborně. Pane Alomári, chcete k tomu něco říct? Ještě se pokloní. Od vás jsme to teda nečekali, pane Alomári. Řekni mu prosím, ať si veme zbraně. Pan Alomári mě posílá, že si máte vzít zbraně. Aha. Ano, přesně tohle, pane Hrombác. Já jsem to říkal, pane král, on je úplně blbej, on je úplně blbej, že to tady není. Neříkal jsem vám to? Říkal? Pánové, připravte se! A boj! Ano, pan Alomári vůbec nešetří ranami. Pokračuje tvrdě dopředu, upadává, ale tomu vůbec nevadí. Na bláto je zvyklý z bojiště. Ano, jde tvrdě dopředu, nemazlí se s panem Hrombácem. Pan Hrombác opět nevidí, kde mu hlava stojí, ale zasazuje poměrně tvrdý úder panu Alomáriu. Pan Alomári útočí s italskou technikou. Pane králi, musím říct, že pozvat sem pana Alomáriu byl velmi dobrý nápad. Rána za rou, ano, pan Alomári vítězí! Pane králi, co k tomu řeknete? Je to pro vás dostatečné zrušení? Jsem rád, že pan Alomári prodává i kalamáry. Výborně. Můj poslední úkol. Paní královno, vyhovuje vám tento turnaj? Nelítá příliš moc zubů? Nelítá. Mrzí mě, že žádné zatím nelítaly. Ale panové, královna říká, že máte jít více do sebe. Ano.
Jako další by mohl svou čest očistit nám dobře známý pan Jasoň z Jasné. Koho si vemete na souboj, pane Jasoň? A pana Kašpárka? Odveta, ano, přesně tak, sedy. Já jsem tvůj vězda, ne? Sedy. Maja, vezmu ti mikrofon po hlavě. Protenky malý člověče. Ano, a souboj proběhne na typickou zbraň pro 15. století, 1,5 ruční meč. V Německu zvaný Langes Schwert. Ano, pan Jasoň musí pozdravit nejdřív své publikum, před králem samozřejmě. Bych mu za to strhnul peníze za turné, pane. Já jsem proto. Ano, ano. Ano, pan Kašpárek z Hrachovky. Pane Kašpárku, pojďte sem. Chcete něco říct panu Jasoni z Jasné? Jo, když jsem si říkal, že je to dobrý muž, ale po tom, co si vezme na dlouhý meč, meč a štít, nevidím to moc pozitivně. Když je tak střídavě oblačno. Chápu, co tím chcete říct. Chcete překladu do našeho nářečí, je to Jasoň z Jasné, brzy zhasné. Pánové, co tu děláš? Co tu děláš? Já tě něčím vemu a já si vyberu čím tě vemu. Já tě něčím a já ho, já to vidím. Ano, pánové, nechejte své panoše u svých stanovišť. Pánové, připravte se a boj! Ano, týmy pozbuzují své plány, nikdo nechce, aby ho pan úplně prohrál, ale pan Jasoň zasadil velmi kritický úder, pan Kašpárek se z toho očividně dostává. Zuřivý sek, zvaný Cornhau, co je k další dojelmi. Ano, pan Kašpárek dostal pár zásahů, které museli bolet. Vypadá to, že možná pan Jasoň obhájí svůj titul, svůj čest. Pan Kašpárek neví, kde mu hlava stojí, netuší, odkud přicházejí rány. Pan Jasoň si s ním vyloženě pohrává. Po kolobišti nám běhá nějaký muž. Nějaký muž, kde mám sekeru, muži? A vítězem je pan Jasoň z Jasné. Pane Kašpárku, tak... Pan Jasoň z Jasné úplně nezhasnul, vidíte? To ta volba zbraně, mi je to jasné, ano. To bude tím, a vlhkostí vzduchu ještě to bývá často. A také je to tím, že lidi pijou málo kozího mlíka. Tak. Již dlouho jsem se nezeptal někoho jiného, než těchto dvou reků. Pane Alomary, nyní je řada na vás. Koho si vezmete? Koho si vemu, to ti neřeknu. A koho si vemete na souboj? Bych to překládal, měl bych to překládat. Já italsky vám to přeložím, klidně. Já v Německu jsem na svých pracovních cestách ještě nebyl. Ano, přesně tak. Lapere, bastardi, mangiare, per parlare, senza la tis, meriomare. Compressione, Alfa Romeo, AC Milano, Juventus, Turino. Turino, ano. La compra de Rize de grande forma, mio traloce. Panové, připravte se na boj. Steč! Ano, pan Hrombác neví, kde mu hlava stojí. Už dostal opět hodně ran do hlavy. Má paní, co soudíte o tomto souboji? Vypadá to nadějně. Ano.
padají tvrdé údery. Ano, jde opravdu tvrdě do sebe, má paní, je to tak. Jak se vám líbí Květina, královno? A vám? Vítězem je pan Hromba Soberuntro a pan Alomári Delator už vstává. Je to tak, pane Alomári, co zapříčinilo chybu ve vašem krytu, jenž prolomil pan Hrombác. Jste v pořádku, pane Alomári? Dýcháte? Jasno. No, otevřete své hledí. Tohle asi vážný nerem. Jo, pardon, já jsem se... No, pardon, to bych se prosil. Prosím, aby se zde prosil. Pane Jasoni, kde byla chyba? Řekněte mi. No, obětoval jsem právě křídlo Mikolového. A jo, ano. Zopakuji, pan Jasoň obětoval pravé křídlo místo levého, tudíž dostal... No prostě dostal po hlavě a spadl na zem. Další souboj bude pana Alomáriho Delator a pane Alomári, kdo bude vaším vyvoleným sakem? Řekl bych, že tam ten Jasoň, co to nemá jasné. Jasoň, co to nemá jasné, ano. Pane Jasoni, slyšel jste mě dobře? Tak, pane Jasoni, otočte se. Já vím, že máte hrozně paní fanoušků, podpisy se rozdávají velmi těžko, už vás bolí ruka, ale musíte jít bojovat proti panu Alomárimu Delator. Tak. Já bych se zeptal tady pana starosty, co o tom soudí o dnešním turnaji. Pane starosto, jak to vidíte? Je to moc dlouhé. Je to moc dlouhé? Měli by do sebe víc jít? Rychle a ukončit to. Rychle a ukončit. Pane králi, slyšel jste to? Rychle a ukončit to. Vždycká. Když už viděl, že pan král je unaven. A má nějaké plány asi s královnou. No. Večerní plány s královnou. Společné rodinné historky u královského krbu na Kožešině. S pravým burgundským. Ano, a vítáme vás v naší King Olaf aréně na jednom z posledních soubojů. Bude bojovat náš kalousek, jsem chtěl říct. Náš Alomári Delator a pan Jasoň zasne. Ano, bareci se utkají na disciplínu jednoruční zbraně a pavézy. Velmi tvrdá disciplína. Pan Alomári si vzal jeho nejbrutálnější zbraň, kterou v arzenálu měl. Je to sekira. Oba dva reci se už nachystali, pánové. Boj! Ano, oba dva reci vyčkávají. Pan Jasoň jde tvrdě, ale technika jde vidět. Opravdu v skutku dokonalá, vytříbená technika. Pan Jasoň je rychlý, pan Alomári nestíhá. Pan Alomári by si měl nejrychleji uvědomit, co dělá, protože trefit a netrefit soupeře, to je základní chyba. Ano, tvrdý zásah do štítu, ale zatím žádný pořádný zásah od pana Alomáriho. Tým pana Jasoně velmi tvrdě pozbuzuje svého vyvoleného rytíře. Ano, Jasoň stihl utéct drtivému seku pana Alomári Delator
avšak také by se měl rychle vzpamatovat. Ale pan Alomári jde tvrdě jako tank. Tank od Leonarda da Vinciho. Ano. Tahanice, trochu tlačenky. Ale ta busová bolet. Tak, povolajme zdravotnický tým rychle. Zdravotnický tým pro pana Alomariho. Týme, no tak, co, jedu. Pane Jasoni, jste v pořádku, dýchajte, zkuste ho, rozeberte ho, jedem. Jak na závody, na formuli, vrtačku, šroubová, jdem. Nepřitahovat, Kaďo, pak ještě vyslečem. Tane Kašpárku, nevyužívejte nepřipravenosti svého soupeře. Ještě, že jste to nestihl. Tak, ano, výborně. Pane králi, ano. Jen jsem chtěl říct, ať na tu stepenou ránu na krku nepožívají škrtidlo. Jo, děkuji. Tak, já bych byl pro, aby každý tým svými zvuky, řevem a jinými prostředky zajistil, aby jejich rytíř vyhrál. Protože moji kolegové tady nahoře na tým, kteří se nemohou shodnout, zdali vyhrál pan Jasoň, nebo pan Alomári, nebo pan Hrombáz, nebo pan Kašpárek. To rozhodně já, ne? Tak to... No jo, ale zase na druhou stranu musíte ocenit, pane králi, musíte ocenit, to na mě, ne, já si králi, ne? Musíte ocenit také týmy, že jo, samozřejmě. Víte, oni buďte schoví, ano, králi, jste to tak dokonale řekl. Chcete si o tom rozhodnout sami? Dobrá, takže zvýšíme daně a rozhodnete si sami, ano? Naopak aspoň na dva dny daně je snížila, rozhodnete si o to na dva dny, to stačí. Jasně, snížíme daně. Tak. Vy budete pozbuzovat, řvát, volat, křičet, prdět jméno svého rytíře. Už si klid. Je ta horká krev tady, co vidím, normálně. A já rozhodnu, který tým byl nejhlasitější. Po případě to rozhodnu moji kolegové tady na cimbuří vzadu, anebo... Hity, ne. Kolegové na cimbuří. Tak. Ticho! Výborně. Tak. Který tým fandil panu Jasoni z Jasné! Čata, klacky, kameny, exkrementy, všechno lítá kolem. Pan král nedoslýchá. Herol doslýchá až příliš. Uvidíte, že na tom kusat přišel na pokladu. To by stačilo! Ano, děkujeme faninkovskému týmu pana Alomári Delator. Tady v tomto kraji očividně fičí být bad boy normálně. Jak to tak bývá? Který tým fanil panu? Rombáci z Oberuntru!
Ano, dokonce mají transparenty ve tvaru meče, to je tak sladké. Stačí. Pane Hrombáci, já vás chápu, ale stačí, každý na to má chvilku, nemůžeme tady řvát do nekonečna. Který tým fandil? Pánu? Pánu? Ještě ne? Kašpárku! Tým pana Kašpárka, výborně, naučení máte vycvičené dokonale. Pane Kašpárku, král vás předvolal, prosím, zde. Ale... Ano, dokonce pan Kašpárek, ano, vyhrál dnešní turnaj! Pane Kašpárku, skláním se před vaším uvem. Ale není to jenom zásluha vaše, je to zásluha také vašeho týmu, který vás plně podporoval, napájel, zásoboval, oblétal. My vždycky budeme preferovat české výrobky a proto si myslím, že to je jasná volba. Je to tak, je tomu tak, České království. Ano, dokonce přišli poblahopřát. A pana Lenda tak. Ano, Biřicové rozhánějí vzrušený dav, který se chtěl zapojit do rvačky. Pan Jasoň z Jasné se dokonce zapojil do rvačky. Člověk by netušil. Chraňte královnu, chraňte krále. Posaďte se, děti. Čelátko, šlechto, posaďte se. Pozor! Ale to je přece rytíř Zbyněk z Újezda a ten se nemohl dostavit, protože mu tady umřel kůň na stráni. Pane rytíři Zbyňku, prosím vás, objasněte, proč jste zde přišel? Přišel jsem bojovat o srdce královny. O srdce královny, ale princezny, tak teda sedí vedle ní, tu myslíte, jo? Protože královnu tu mám já a král, víte co? My to máme tak jako rozdílné, chápete? Chápeme se, jo? Král, ty královnu a princeznu? Jo, 50-50, rozumíme si, jo? Dobrý. Tak, a vy jste tady přišel s poněkud netradiční zbraní, pane Zbyňku. Tuto zbraň, ano, tato zbraň, ukažte prosím publiku, tato zbraň se nazývá píšťala. Byla hodně využívána v husitských válkách a nyní si předvedeme na tom nejudatnějším z rytířů, jak funguje. Prosím, pane Zbyňku, honem, já jsem tady na vás čekal a vy nikde furt a já jsem si říkal, že ten turnaj dneska vyhraje, no, ten se má. Ano, v skutku funkční, pane Zbyňku, prosím, odevzdejte mi, nemám, položte zde píšťalu. A prosím, jděte se ucházet o svůj post. Snímá přilbici, zbroj, rukavice. Tak čo, vezmi si mě? Jsi tam v mikrofonu. No. Zbyněk z Újezda.